Děkuji, pane místopředsedo. Dámy a pánové, tak já mám k tomuhle tomu celkem jasný, neměnný, konzistentní názor, ale dovolím si několik poznámek, možná i nabídnout jiný úhel pohledu. Za prvé mě trochu mrzí, že nás je tady tak málo v tom sále, protože, jak říkám, tohle je jedna z mála věcí, kde i tou argumentací, i tím, jak tady vystupujeme, i tím, co říkáme, i tím, jak nálepkují někteří, ne, můžeme ovlivnit ty, kteří na to nemají ten silný názor. Jo, já to vnímám tak, jako že tady třetina je rozhodně proti, že to nepodpoří, třetina je pro, třetina se rozhoduje a záleží na tom, jak se povede ta debata, jak bude kultivovaná ta debata, jaké zazní argumenty. Na rozdíl od jiných zákonů, třeba vládních nějakých norem, které když tady může člověk mluvit jak Jan Zlatoustý, tak je to úplně jedno, že jo? Protože stejně to koalice podpoří a opozice má menšinu. Tady v tomto případě si myslím, že se můžeme navzájem nějak obohatit a přesvědčit a přesto nás tady teďka sedí asi 35 nebo kolik. Tak to je první taková poznámka. Druhá, už jsem u toho začal, to je to nálepkování. Všimněte si, jak všichni ti, kteří, nebo většina, jsem přesnější, kteří to nepodpoří, tak tady hovoří velmi opatrně. Tak jakoby našlapují, aby náhodou prostě na sociálních sítích nedostali v uvozovkách čočku. Naproti tomu pak tady vystoupí pan poslanec Exner a řekne, že kdo je pro, tak je rusofil. To za mě je medvědí služba. Tohleto, to tady zaznělo. Já doufám, že pan poslanec se ještě do konce prvního čtení za to omluví, že to prostě není možné, protože je to precedens takhle nálepkovat a v té chvíli u jakéhokoliv dalšího zákona, budeme se tady bavit o balíčku a podobně, tak tady vystoupí zase někdo jiný a řekne, kdo nepodpoří balíček, tak je fanda Ruska, to takhle to tady budeme jakoby jako řešit a vytvářet tam nějaké oslí můstky týkající se směřování České republiky, zadlužování a podobně. Ne, to si myslím, že sem vůbec nepatří. Já bych to nazval, že to je tolerance netolerantních. Jo, tady se neustále, to je dost časté slovo, ta tolerance se tady mluví, ale v zásadě vlastně vy tady onálepkujete tímhle tím způsobem, dehonestujete, diskvalifikujete někoho, kdo má jiný názor. Pojem manželství pro všechny. To já jsem říkal, už jsme to probírali poprvé před 3 lety. To je nepřesný pojem. Tak když už teda tady jsme všichni takový hrozně pintlich na ty pojmy a jde o ty symboly, tak je to manželství pro stejnopohlavní páry. Tak takhle používejme. Není to pro všechny. Nejsou to všichni. Kdyby to byli všichni, tak by se to týkalo i třeba jaksi lidí, kteří jsou v nějakém jiném vztahu mezi sebou, jako příbuzní a podobně, když jsou to všichni. Všichni jsme všichni. Tohle se týká jenom určité části, tak to aspoň používejte přesně, protože pak se pod to jakoby něco schová. Třetí poznámka, průzkumy veřejného mínění. Dost často se argumentuje a chodí mi ty dotazy na mail a na sociálních sítích, že většina populace s tím souhlasí. Dobře, je to nějaký průzkum veřejného mínění, já ho nespochybňuji. Ale jak to, že najednou tady tímhle s tím se teďka argumentuje? Mám pocit, že včera, nebo tady jsem byl vlastně s kolegou, předsedou rozpočtového výboru v televizi, a on, když jsme byli v televizi na CNN Prima News, tak říkal, že většina by byla pro snížení daní, jestli si na to pan kolega pamatuje. No tak budeme se tedy řídit průzkumy, tak v tom případě pojďme v této situaci snižovat daně. Protože určitě většina, vy jste to řekl, by byla pro snížení daní. Ale není možné selektivně to brát tak, že když se nám to hodí, tak ty průzkumy budeme brát jako argument, a když se nám to nehodí, tak ty průzkumy používat nebudeme. Já jsem tady v kampani dost často slyšel, že hnutí ANO se řídí průzkumy a tudíž dělá populistickou politiku. Tak se chci zeptat těch, kteří to říkali, jestli to budou aplikovat teďka sami na sebe v té chvíli. Jak si všímáte, já to neaplikuju na vás. Ale prostě tady jenom upozorňuji na to, že se tady argumentuje průzkumem veřejného mínění. A teďka ten obsah. Já jsem od začátku, když jsem byl s těmi aktivisty v kontaktu, když už to byla Adéla Horáková, Česlav Válek a podobně, říkal, a ten můj názor je stejný, narovnání práv
nepojmenovávat to manželstvím. Měl jsem připravený návrh, který tu srovnávací tabulku, která byla v důvodové zprávě, tak ji dorovnává tak, že se všechna ta práva narovnají. Všechna. Pokud si dobře vzpomínám, tak se to šáhlo v globálu do 6 zákonů, v nějakých detailech do dalších možná několika desítek. A tudíž narovnání těch práv, když jsem byl na několika přednáškách v rámci Prague Prideu v Praze, tak ti lidé, a to mě hrozně překvapilo, když jsem to jako říkal v té veřejné diskusi, tak samozřejmě bojovali za manželství pro stejnopohlavní páry, ale potom soukromí mi řekli, že jim jde primárně o narovnání těch práv. Já jsem se jich vždycky ptal, proč to neřeknou na mikrofon, na hlas. A oni říkali, jako, že by potom v té komunitě narazili. To je jakoby reálná, moje reálná zkušenost. Já jsem zaznamenal, že se tady připravuje, možná, nevím, nějaký pozměňovací návrh, tak je klidně možné, že se teda po 3 letech zase dobereme k tomu, co jsem tady říkal už před těmi 3 lety. A mám pocit, že to říkal Milan Feranec nebo i někdo předtím, nevím, jestli Karel Haas, že tady by se mělo dívat na to, co chtějí ti lidé, a jít možná cestou třeba postupnou, než jít strategií všechno nebo nic. Já jsem tehdy s tím návrhem narazil do takové míry, že jsem ho stáhl, uklidil do šuplíku, do trezoru a už jsem ho nevytáhl, viděla ho Helena Válková, ten návrh. To znamená, uvidíme, jak se to tady bude vyvíjet, tím se dostávám i k tomu, že jsem rád, že se ta debata tady vedla a vede a bude vést a že bude detailní. A že i v našem klubu spousta lidí, kteří to nepodporují, tak podpořili to, aby jsme to zařadili na program. Protože i to, já když jsem jednal tenkrát s těmi aktivisty, tak já si to pamatuju moc dobře, že říkali, furt je lepší to projednat a mít jasně, kde to skončí, než to mít zastrčené někde v šuplíku a říkat až po volbách, až po těchto volbách, až po létě, až něco, až se schválí rozpočet, a vlastně je držet nějaké falešné naděje, že se ty poměry změní do té míry, že to projde nebo neprojde. To mně přijde fér, to teďka projednat a nějak rozhodnout a nějak se k tomu postavit. Nějak se k tomu postavit. Proto říkám, že mě mrzí, že tady není víc lidí v sále. Poslední poznámka, já to i hodnotím z určitého kontextu té doby, kdy dneska skutečně se tady relativizuje úplně všechno. A mě ta relativizace úplně všeho opravdu vadí. A zase říkám, je to medvědí služba i pro tuhletu věc. A já jsem to říkal třeba Adele Horákové, ona to určitě dobře pamatuje. Ta relativizace i toho, že v zásadě dneska se zpochybňuje počet pohlaví, muž, žena, někteří si stěžují, že nechtějí mít rodné číslo, protože se z toho dá poznat to pohlaví, tak se tady budou dělat různé změny, mění se různé formuláře. Pro všechny, ne pro ty, kterých se to týká, to je v pořádku. Žijeme v nejsvobodnější době. A přesto mají někteří pocit, že ne, a že se právě kvůli tomu promile těch lidí mají měnit ty pravidla a podmínky pro všechny. Takže ono to prostě musíme zařadit do nějakého kontextu té doby, která vlastně dneska relativizuje úplně všechno. Takže já jsem rád, že to tady probíráme. Předpokládám, že to projde do druhého čtení. To si myslím, že bylo v pořádku, protože tam je příležitost případně načíst pozměňovací návrhy a tak se ukáže, jakým způsobem se to bude vyvíjet. A dopředu férově říkám, že když to bude pak ve třetím čtení, tak to v této podobě nepodpořím, říkám to konzistentně od začátku. Neměním ten názor ani podle průzkumu, ani proti průzkumům a zatím mě žádný jiný argument nepřesvědčil, abych ten svůj názor a svoje stanovisko změnil. Já vám děkuji za pozornost.